A vždycky jsem si říkal, tohle jako je hezký, on je hezký, asi je, já to nepoznám, asi je. No, já to teda taky nepoznám. Ne? Já poznám hezkou ženskou, ale chlapa, mně se líbíš. Díky. Můžu ti říct, není to pro mě taková pecka, ale potěš. Tak ještě si budeme vyměňovat komplimenty. Ne, to je jeden kompliment. No tak hrál si ty prince a tyhle ty hezouny. Moc. Furt, že jo? Vůbec mě to nebavilo, ale... Ale jako to je snadný herectví, já jsem to trošku vždycky jako záviděl, protože ty, co hrajou ty hezouny, oni mají takový ty záběry, jak se zahledějí někam jenom. Já vím, ale musíš u toho klečet. Proč? No, vyznáváš někomu jo, tohle, lásku. Jo, když vyznáváš no, lásku. A já už mám nový koleno, jo? Železný kvůli tomu. Jedno. Jenom jedno. Mm. Ne, ale ty co hrajou ty milovníky, mají ty dlouhý pohledy a takový. A vlastně to stačí na tu roli, on se jenom dívá. Prostě se nějak narodil a pak se nějak dívá. A všichni říkají, ne, tento hraje výborně a on je pěkný, na něj se dobře kouká. Zatímco, když hraješ ty negativní, tam se nadřeš a lidi pak říkají, to je ten hajzl z toho filmu. No, takže to je jedna. Líp se to hraje. A pak je druhá věc, to jsem se dočet teprv někde, že ty seš takový ten šikula domácí. No, jsem. Jo, to taky Vyč nesnáším. No ne, to nesnášíš, ale díky tomu, že jsme se narodili do té bejvalý doby. No. A dostaň řemeslníka domů. Ne, to já vím, to mě nemusíš vysvětlovat. No, takže no. Jsem si to radši udělal sám. No to já jsem si to chtěl udělat sám, ale nešlo to. A ty seš tenhle ten... No ne, já jsem si koupil i to nářadí někdy, všechno. A máš ho ještě? Že bys mě ho přenechal? No. Až to ruplo a nebo ten sifon dole. No. Mockrát jsem to zkusil, že ho vyčistím. Vždycky tak potom. No jo, no tak je lepší fakt si na toho někoho zjednat. Ne, co jsi tam udělal, že jako to neteklo? Dal jsem tam správný těsnění. Já taky. Já jsem si koupil dvoje to těsnění. Ale ono je z jedné strany takovej hrbolek. No. A ty jsi ho asi dal v obráceně. No, já ho dal tak i tak. A furt nic. Furt to teklo. No a když už jsem myslel, že to nekape, tak jsem si šel lehnout a ráno tam byla louže. No jo, no tak to je špatný. To je lepší vyměnit celý sifon. No to jsem dělal. Ale jsem... já myslím celý, já myslel jenom tu, ne, ten spodek. Ne, a pak jsem vyměnil celý a on tek tam, co jsem ho vyměnil. Ale jak to umí, hele, podívejte se na něj, ví. Ne, no ale jako nikdy mě to nešlo a to byli, ty jsi byl tenhle ten, co v neděli vyšli v monterkách a vlezli si pod auto, měli takový chirurgický pohyb. No je pravda, že ty auta dřív, když se prodávali, tak jste museli mít monterky s sebou. No. A moje první zahraniční auto, který jsem si mohl koupit, byl to Opel po revoluci, novej teda Opel, ne už vojetej, tak moje první otázka v Mototechně bylo, kde to má Verzeig? No. A oni mi řekli, co chcete? No Verzeig, jak se to takhle rozkládalo, byly tam všechny ty klíče a to. No. A oni mi řekli, no dobře, otevřeli kufr a tam byl malinkatý šroubováček. A na výměnu kol, takový to základní vybavení, říkali, pokud se něco stane, otočte klíčkem doleva, vytáhněte ho a zavolejte nás. Servis. No jo, ale mě vzali radost. Já jsem se rád v tom hrabal. Jo, no víš. No. Přitom mě se... Já nejsem vůbec hezký. Ne, mně to nepřijde, to no, by taky ne. Já když... když se ráno... To byla rána. Jo, ještě jedna. Když se ráno podívám do zrcadla, to mě na ní... To si říkám, tak tohle ti ani nepřeji. Ale já tak objektivně si říkám, jako já tě mám rád, milej kolega, herec, ale hezký bych neřekl. No, hezký taky ne. Ne, ne, ne. Přejdeme to už. Ne, to ne, já si to chci užít. Chceš ty šaty vidět, jo? Podívej. No jo? Šaty, no tak hele, to já šaty mám taky. Šaty dělají člověka. Ne, já vím, no mě taky dělají člověka, ale že ty seš jejich tváří, zase seš tam. To bylo, ha. Měl jsi chodit na večer. Ne, ale ty mě neraď, co jsem měl dělat. To je tohleto škodolibý. Ne, to radin, není škodolibý, já ti to přeju. Zhejčkanej princátko, no, jsi měl chodit na večer. Ne, ale tak špatný to nebylo, to jsi viděl, že ty holky tak jako přituhly trošku, ne? Jo. Že jo? Malinko, malinko, ale já jsem to fakt radši nevnímal. To... Jo, to seš hodné, že jsi se jako nerozptyloval. Ne. Puste mě. Ne, doopravdy ne. No a druhá věc je, že mě zaujalo, že tyhle ty milovníci by vždycky, většina z vás říká, mě to nikdy nebavilo, já chtěl hrát ty druhý. A to jsou takový vaše marnivý řeči, protože vy nevíte, co to je.
být na té druhé straně. Ale já to fakt, já ti záviděl. Já jsem si vždycky říkal, to musí být tak příjemný, hrát nějakou mrchu, no, tak něco hrát... nepříjemný. Jo, hrát. Hrát ještě. Já říkám hrát. No ale hrát ještě, a pak přijdeš do obchodu, že jo? To je ale pravda. No, a řekneš dobrý den, oni, dozdar! Nemáme. No, nemáme. Slušně, hlavně slušně. Takže jako ty za to tvrdě platíš potom a ty lidi si myslí, že seš to, co hraješ. Tak jako u tebe si mysleli, že seš hezký. A myslí si to do dneška, že jo? Hele, ty nemáš nějakou úchylku, já jsem normální. Ne, že si to myslí, já právě... Že ti to... Já bojuju za to odhalení té pravdy, aby si lidi přiznali, že ty hezouni nejsou tak hezký, že to je zdání. Ano, ale je pravda, že my, jako všichni herci, dostávají punc. Ano. Člověk může zahrát cokoliv. Ty jsi musel zahrát krásného milovníka, ale měl si punc, jaký jsi dostal. Já, když jsem byl v tom Národním divadle, tak už jsem to nevydržel a šel jsem za Vladimírem Rážem, takto princem, že jo, Spíšný princezny. A říkám mu, Vladimíre, jak dlouho si hrál tady ty milovníky? A on mi říkal, no dokavad si nepřišel ty. No. No, ale tvůj největší hit, nebo první hit byla Zlatovláska, nebo co? Ne, ta byla později. No, a co byl první tvůj takovej? Takovej větší byla Missy Manon. Manon Lescaut. Manon Lescaut, to jsme dělali s Pepikem Henkem pro televizi a doopravdy stala se z toho taková jako kultovní věc. Ale... No a potom takový ty pilíře toho tvýho. No ono toho bylo strašně moc. Já vím, ale takový ty, hlavně tak Zlatovláska je taky slavná, že jo? Zlatovláska je slavná a do dneška, když běží, tak mě ty desetiletý dívenky píšou jako Jiříku, jak se máš, no. A oni tě ještě poznají pořád? Ne, v tom filmu. Jo, v tom filmu. No tady tě máme, podívej, no. Tady tě máme. Vidíš, že přitom jako... Já mám pocit, že já měl šmrnc, no ale... Přišel takovejhle hezoun, jako... Mně to vždycky přišlo prázdný, ty obliče, jenom samozřejmě, hezký, prázdný. Prázdný obličej. A holky vždycky, uhni, idioté. No, ještě tam máme něco pěknýho takhle. Co tam je? Tady máme celou vaši rodinu. Pan otec. No. Bratr, bratři, sestra. To jste všichni podívej, vlastně. Tohle je milovník, ten napravo. Tady vy. No, vidíš. Já byl jeden z největších grázlíků v širokém okolí. No, bych tak měl asi smůlu na okolí, ne? Nebo... Já jsi měl poklidný okolí. To je jedno, protože jsi dospěl do toho hezou... Ale lépe řečeno, stal jsi se hezounem, i kdyby jsi hezoun nebyl. No jo, no tak to... Pak to tak je a já jsem na to vždycky jenom tak koukal. Nás bylo víc, co jsme na to tak koukali, protože je to jako, když je ženská hezká, tam to ale má svoji nějak logiku. U chlapa mě to vždycky přišlo divný, že se živí tím, že je pěkný. No jo, no tak já jsem se neživil tím, že jsem pěkný. Ne, tak já vím, že se to tak doslova nedá brát, ale má to svůj problém. No a teďko v těch seriálech, co hraješ a všem, tak tam hraješ zase charakterní role víceméně. Ano, to už není hezoun, to není. No ale charakterní, jako. Ale je to příjemný. Charakter je vždycky takový maso na tom, na té figuře, kterou hraješ. Já vím, ale je to takový, jako vždycky... Jo, jako že nehraju svini. No. Aha. Ale já už jsem jich odehrál taky dost. Jo, uměl bys to? Uměl. Prosím tě, a jak je to u tebe v soukromí? Seš takovej jako, taky takovej hodňouš? Jako ty, co hraješ, anebo jsi vznětlivý? Nebo... Já jsem velmi vznětlivý. Podívejme. Ano, podívejme. No ne, jenom si musí člověku uvědomit, že když je člověku 20, tak reaguje jinak, ve 40 reagujete taky jinak. A my důchodci reagujeme taky jinak. Ano. No tam už si musíš dát někdy i na reakci pozor, protože no, může nejvíc ohrozit tebe. Ale, ne, ale tak ty jsi vznětlivý, jo? Ano, velmi. Jo, prosím tě. Velmi. Jako, že křičíš třeba? Že křičím, že okamžitě něčím mlátím. Tak všecko, já mám rád. Jo, já taky. Jo, to je takový ventil. A musíš drahý věci rozbíjet, drahý. To zatím, no. No podle vsteku, velký vstek chce drahý věci. Víš, jako... Nemůžeš rozbíjet bezcenné věci, to tě neuklidní, že? To já rozbiju, co mám při ruce. No taky, ale ještě si... Než bych načel něco vzácného, no, neblázni. Ono je to vymlácený z minulých rozčílení, čili...
člověk už tam pak lítá bezradnej, že jo? Už je to všecko rozbitý. Na to vidíš, to bych ani neřekl, ty vypadáš takový, že jsi takový jako vyrovnaný, úplně proklidnělej. Seriózní. Takový proklidnělej jako. No proklidnělej do jistý míry jsem, jo. Ale když mě to veme, tak bys měl jít radši dál. No ne, ale tak je to zajímavý, protože ty myslivci, já na to vždycky koukám s určitým nepochopením. Oni vždycky ty zvířata pěstují a pak je vyvraždějí, že jo? Ne. Pochovají teda, pak je vyvraždějí. To je biologická rovnováha v přírodě. Jo. Kdyby se to nechalo ladem, ne, to je dneska pravda. Není predátor v té přírodě, tak kdyby si měl krásnou zahradu a na chalupě a přijel bys tam a všecko tu práci, kterou si do toho dal, ta by skončila v tom, že by ti to všecko rozryli. Všecko vyžrali, tak bych říkal, plásátka moje milovaný. Já ale vám... promiň, to tak je. To, co jsi popsal jako tragédii, to se odehrává. Já mám všechno rozlitý, no. Zničený od krtka, který... tak s ním mám taky teda. Ten je chráněný. Ne, já bych a do toho nenávidím krtky. A vysvětlili mě, že ho mám chytit do takový trubky. Zkoušel jsem. A odvést ho mám. A já jsem říkal, a ještě mu mám cestou číst pohádky. Ne? On mě tam dělá bordel a krťáčku. Ano. Jako, no, takže no. Já to mám rozrytý, ale krtkem a na toho jste krátký, myslivci. Na toho, já myslím, nikdo ještě nepřišel, jak se ho zbavit. No. Já už viděl takových receptů a odzkoušel. I rouru jsem zkoušel. No, a pak jsou ty, co si dají ty pískadla a ty se odstěhují, protože se zblázněj čas. Tam zůstane ten krtek. No, protože to my, dneska jde? To dneska jde, to jsme my nemohli zažít. A dokonce, když brácha zdrhnul, tak se za mě musel zaručovat ředitel Národního divadla, že můžu do Bulharska. Prostě jsme nemohli nic. Takže teď se snažíme to trošku malinko dohánět. A že si dáte víkend jenom, jo? No víc nemáš času. Já vím, tak jsi za hodinu po Evropě, jsi všude za hodinu, za dvě, ne? Já vím, ale... Jako zase tady máš práci a... No já vím, ale že člověk vlastně za hodinu, za dvě, tak když jedeš přes Prahu, tak to je za hodinu, za dvě přejedeš do Libně, tak akorát. Když budeš mít když kliku. Když máš kliku, no. Takže když jako seš dobře na letišti, tak pak už je to docela... To je. No a... teďko jak to vypadá? Byla jste tady ve finále mis, tak to má dopad, že jo? To vás určitě jste žádala na nějaký focení, ne? Tak určitě po skončení finále. Vždycky řeknete tak určitě, já jsem pak vynervovaný, co je určitě. Tak. Focení? Ano, určitě přišly nějaké fotenia, ponuky na fotenia, alebo aby som sa, akože ma oslovili, aby som sa stala tvárou nejakej spoločnosti, alebo tak. On je taky, on je tváří bandy tam. Pánských šatů. Ale keď, já jsem tady jediný, kdo není tváří ničeho. Ale keď rozoberáme toto, že keď sa rozoberalo na súťaži, alebo teda po súťaži MIS, že som akože bola finalistka s plnšími krivkami. Cože jste byla finalistka? S plnšími krivkami. S jakými krivkami? Plnšími. Co to je? Väčšie krivky. No tak říkejte s většími krivkami. Dobre. A proč pořád říkáte ty krivky? Tak baculka. Jo, takhle. Baculka, no. Já nevím, kde baculka začíná, na kolika kilech, nebo tak. Hele, já jedu všechno přes váhu. No, ale to nevadí. No, takže... písali tohle? Áno, tak to som chcela povedať, že vtedy som dostala ponuku, ktorá ma ako naozaj zaujala. Napísala mi jedna pani, ktorá sa venuje rôznym takým prednáškam pre dievčatá, ktoré trpia nejakou anorexiou, bulimiou alebo poruchami stravovania, že či by som nebola ochotná ísť na takúto prednášku s ňou niekedy, nakoľko to možno otvoriť niektorým dievčatám oči, že začnú sa pozerať aj na krásu, možno iným smerom, že nie je dneska všetko o tom, aby dievčatá boli úplne vychudnuté a vlastne trápili sa kvôli tomu, mali psychické poruchy, takže táto ponuka ma veľmi akože zaujala. A potom ďalšie ponuky, čo som mala, alebo teda správy, ktoré ma skutočne veľmi akože potešili a dojali, boli keď mi dievčatá, ktoré majú 16, 17, 18 rokov, písali cez sociálne siete, že
sú mi vďačné, že som im dodala nejakým spôsobom sebavedomie, že doteraz sa stále nejako podceňovali, nemali sebavedomie, lebo že možno mali o pár kil navyše. A to ma veľmi potešilo, že som si povedala vtedy, že už na súťaži mi som vyhrala, už len preto, že som možno niektorým dievčatám dodala trošku sebavedomia, alebo možno im nejakým spôsobom zmenila pohľad na seba, na život a na to, že nemusí byť krása len to, čo sa možno objavuje na ako titulkách časopisov, kde sú proste dievčatá chudé, to, že niekto má pár kil navyše, alebo proste, že má svoje krivky, to neznamená, že ten človek nie je krásny. A ve Francii teďko zavedli, nevím, jestli to víte, že tam budou muset modelky splňovat nějaký parametry toho body mass indexu, což tam je váha, výška. A když ho nebudou, a ještě potvrzení, že jsou zdraví, v pořádku, a ten parametr toho body mass indexu právě bude muset být takovej, aby to nebyla jaksi podvýživa nebo tyhle ty vyhubnutý, protože tam mají asi 600 tisíc anorektiček, takže ve Francii by možná jste měla taky příležitost. Ale museli bychom vědět, kolik vážíte zhruba. No ale prosím vás, řekněte mi, čím jste zatěnila tu misku? Zastínila? Tak já jsem neplánovala nikoho zatěnit, ani nič také. Toto nebylo určitě mojím úmyslom, ale myslím si, že možno právě proto to tak nazvali, kvůli tým článkům, které vyšly, že jsem fakt za ty posledné dny po finále strhla tak na seba dost pozornost, či už to bylo jakože u nás na Slovensku v médiách, alebo v podstatě aj tu u vás v Čechách. No, ale všechnu tu pozornost strhly ty vaše krivky. Ano. Bobilka. Aha. Já myslím, že máte svýho, jakože to je váš soukromý trenér. To je pro celý houf, jako. Tak má svých klientů určitě. Má svých. No ne, já myslím, že třeba někam jedete s trenérem, tam bydlíte, vy tam trénujete, teda on vás tam trénuje a je to takový soustředění jako sportovci a pak se vás vrátíte. Já také nechodívám. Ne? Také tréninky nemám. Nemáte? Mm-mm. Čili vy tam jdete z domova jako? Mm-hmm. Ano. Aha. A na Slovensku žijete kde? V Leviciach. V Leviciach? Ano. A tam nemáte možnost trénovat? Nebo tam trénujete? Tam trénujeme. Jo? Ano. Tam aj bývám v Leviciach. No tak to máte dobrý, že to máte blízko. Já myslím, jestli musíte někam dojíždět. No to ne. Nie. To může být zajímavý prostředí. Tam jde o to, aby se vůbec udržela ta policie jako v nějakých mezích potom, no ale jakože byste byla přímo tam u vás policie, ne? To byste šla třeba někam do města. Tak mala jsem možnost jakože si už vyzkoušet prácu, ale nie konkrétně jakože nebyla jsem že v civile, že policajtka, ale zastupovala jsem jednu paní a mala jsem na starosti vlastně pokuty, které nebyly vyplatené na místě a takéto věci. Pokuty, které nebyly, jako že jste vybírala... Protokoly, exekucie. Jo, a dnes se tak usmála teď šťastně. No ne, ale jako v uniformě na ulici to ještě ne. To nie. To nejde, to je až po absolutoriu. Aha, ale tak a chtěla byste žít spíš ve městě nebo? Tak nad tým to som ako nerozmýšľala, ešte na tom si nejako nezakladám, ale ako narodila som sa v meste, ale momentálne žijeme vlastne na takej malej dedinke, nedaleko mesta Levice a vždy, keď idem napríklad do mesta, že akože do veľkého mesta, ako do Bratislavy alebo tak, tak už keď som tam dlhšie, tak už rozmýšľam nad tým, že by som si vedela znovu predstaviť život akože v meste, ale aha, nejako ako nad tým veľmi neuvažujem. No ne, tak ta mis, kdy to bylo, ta mis, kdy to proběhlo, ten finálový večer? Finál jsme měli 29. apríla. 29. apríla, neboli dubna, no teď máme květem, ono to ještě bude mít nějaký dopad, to víte. Čo? Myslím si, že ano. No, ještě se objeví nějaké nabídky, možnosti, příležitosti, že jo, tak jste na to připravená? Tak určitě ano, lebo do toho, s tím jsem do toho v podstatě aj išla, že jsem věděla, že či sa umiestním vlastne v prvej trojke, alebo nie, tak nie je dôvod, prečo by to muselo skončiť tým finálovým večerom. No. Je to presne u nás, ako sa k tomu postavíme. Ako no, príjmeme ponuky a... No, aby ste pripravená přijmout ponuky? Áno, som. Na fotenia, na prehliadky a také. Jo? Jestli máte nejaký koncept, jak si hlídať ty křivky, ty
se no. Líbí slovo křivky totiž. Tam zase je ten trenér. Tam a on je zodpovědný za ty křivky. Ano, tak dôverujem mu, že keď poviem, ako mám predstavu, že čo by som vlastne na sebe chcela možno zmeniť, alebo na čom som chcela popracovať. To som sa zapomňal zeptat. Jakou máte o sebe predstavu? Tak určite, aby som sa sama dobre cítila vo svojom tele a mala rada samu seba. No a vy ste sa niekdy ve svým tele necítila dobře? Tak určite boli také momenty, kedy som sa necítila úplne najlepšie, kedy som možno podceňovala samu seba, jo. Neverila si tak, ale musím sa priznať, že veľmi veľa mi dala aj táto súťaž. Aj nakoľko vlastne, keď ľudia rozoberali, že teda som baculatejšia finalistka alebo niečo takéto, tak ma to veľmi akože posilnilo a vtedy som si uvedomila, že aj tí ľudia, ktorí sa ma zastali, ktorí sa akože postavili za mňa, tak som si to veľmi vážila a vtedy som si uvedomila, že to, že možno mám väčšie prsia alebo mám boky, to neznamená, že nie som krásna. Takže určite, no mi, reč, určite mi aj táto súťaž dala veľmi veľa. Sú kreténi, že jo? To se dá se zvážit ruka, noha a pak se to dá posčítat, jako. Ne, ale já jsem se na to neptal, že by vás to mělo nějak dehonestovat, ale naopak jsem si říkal, že pro vás by to mohl být ten obhajující argument. Že vlastně oni z toho dělají takovou vědu jenom proto, že většina modelek jsou strašně hubený, no. Ano, určitě jsou, jakože myslím si, že pre mňa je aj ten rozdiel veľký, že medzi modelkou a miskou, že predsa fakt, že modelky sú tie, že výjdu na molo a proste také, že mne to príde veľmi bez takých emócií. A miska, podľa mňa, tam sa prejavujú proste všetky aj tie vlastnosti. Aj. Aj vnútorné, že vlastne aj počas tých sústredení sa môžeme prejaviť aj po vnútornej stránke. A myslím si, že tá je na mysli tiež veľmi dôležitá. Že aký sme aj vnútorne ľudia, lebo už myslím si, že každá jedna, ktorá je v tej finálovej zostave, v tej finálovej 12-ke alebo teda 13-ke, tak tú porotu už niečím zaujala, akože myslím po vonkajšej kráse. A je to o tom, ako sa možno aj vnútorne tí dievčatá vykryštalizujú za tie mesiace. Takže určite si myslím, že miska by mala byť hlavne aj o tej vnútornej kráse. No, pokud by byly soutěže vnitřní krásy, to bych se i sám přihlásil. No ne, tak já si nemůžu představit, jak to vypadá. Ráno stanete s trenérem? Nie, bez trenéra. Bez. A jak to pokračuje, jako? Nebo jak vypadá ten den s trenérem, když si chci zpevnit krivky? Tak v prvom tak. Rade se nezobudzám s trenérom. Musím za trenérom prísť. No, dobře. To je jedna věc. On spí vedle pokoj. Nie. Dobře. Řekně, vstávej, už je plno hodin. Tak podle... tak podle toho, ako mám naplánované tréninky, někdy jsou ráno, někdy jsou podvečer, tak ráno vstanem, dám se na poriadok, jdem na trénink, tam si otrénujem. A trénink cvičíte teda? Ano. Máte speciální cviky nebo nějaký takový běžný? Špeciálne. Špeciálne. Áno. Na krivky. Áno. Čili hodne ako. Mhm. Jo? Jo. No dobře, tak cvičíte. No, docvičím a už potom mi pokračuje normálne deň. Čili je obed. Obed, práca, škola. No obed tam príde trenér, ne, k obedu? Nepríde. No kde je trenér, když... Trénuje ostatných. Jo, on trénuje víc takhle? Áno. Já si to zvětšu, zmenšu sám. No, ano. Ježišemane, to si Petře neumíš představit. To je krása. A tady máme ještě další. A co tam máš? To se nedá popsat. Tohle je budoucnost vzdělávání. No, ty studenti to přímo vidí na vlastní oči, že jo, vesmír je moc velký, tak se do něj podívají. Dobře, ale my tady teď máme jako vesmír, tady máme zeměkouli, že jo, a vy lidi to vidějí teďko venku? Lidi to vidějí, no. Jo, ale my si tady můžeme udělat třeba, jako kdybychom chtěli jakýkoliv prostředí, když ho budeme mít předtím připravený. Přesně tak, a ten náš systém to dělá vlastně snadný, aby ho každý uměl vytvořit, tady těma štětcema, pilama, lepidlama, tak jako fyzicky. A co teda máme ještě za prostředí, nemáme ještě nějaký? No, koukneme se do dalšího. Vy máte mitochondrii. To, tam maj... Co to je? Tohle je endoplasmatický retikulum, aspoň myslím.
To není důležitý. To tam proteiny vzniká. Tak to je moje a vy se mnou mluvíte jako s takovým kréťou, co vlastně neví, co to je, ale přitom jsem to já. To jste vy. Vy jste tady miliony těchto, že jo? No a tohle byly mitochondrie, že jo? Mitochondrie? To jsou nějak nemoc nějaká? Taková elektrárna té buňky. Aha. No, a teď si to celý, jo takhle. Ono no, to. Vám to vrátíme. No a s tímhletím ovládáním, co bych s tím ještě mohl dělat, kdybyste mi to zapnuli? A proč mi to nezapnete na chvíli, že bych si malinko teleportoval někam? Vy jste nám tam udělal nepořádek, my jsme to pak museli uklízet, že jo? Ale že bych si malinko odteleportoval na chvilku. Jo, no to nejde, no. Můžete si vzít můj ovladač a můžete něco nakreslit nám tady pěkně. Já neumím kreslit. Jo, to takhle zmáčkne tu páčku dole tady a takhle můžete třeba... No ne do toho oka, já se bojím, že mi to vypálí oko. Nějaký tenhle domeček třeba tady nakreslit. Jo, tady, a já taky můžu, domeček. Jo, jo. No, no, a když já si vezmu ten váš, vy si vezmete ten můj. Počkej, já ho nevidím, jo. Vy? A teď tou páčku já to nám prečtovala. A kreslím, jo, jo, takže už můžu třeba sakle podepsat. No. A super, že ty lidi jsou spolu v těch prostorech a můžou spolupracovat, že jo? To třeba na těch mobilech a na těch obrazovkách, tam je člověk jako sám, že jo? Nepřipojíte si druhou myš. Hele, jděte do hajzla tady tohle. A co dělám, se tam motám. No, já můžu s vámi spolupracovat. Ale baví mě to jako. To takhle orámu tady. Co? No, a můžeme takhle spolu tady pracovat, že jo? To nějak vylepším. Tady udělám smajlíka do toho třeba, že jo? No to není taková pecka zase jako. No ne, ale třeba kdybychom v tom hráli hru, tak budu mít pocit, že jako se opravdu rubeme, že jo? Jo, že jsme spolu. No tak dobrý, tak já musím to na chvilku přestat. No. No tak tohle to vlastně je to, co máme před sebou, že jo? Je budoucnost. Budoucnost. No, no. A tady se dá vytvořit jakýkoliv prostředí perspektivně. Úplně cokoliv, to si představíte, to můžeme udělat. A hele, že on takhle poskakuje třeba ten jacháč, to on prostě, když jste ho skenovali, tak vám takhle udělal pohyby, nebo vy jste ho rozpohybovali? Tak to je taková animace, anebo si můžete sám nahrát, že si vezmete ten oblek, že jo, a sám si nějakou tu animaci nahráte. Takhle se budoucnu budou hrát filmy, že si vás vlastně naskenujou ve filmu a vy tam pak nemusíte hrát, bude to hrát nějaký jiný. To už by se dalo prodat, to by se mohl jmenovat Kreten chodí dokola. Jak chodí, tak při posraně, ale. Ještě není doladěnej, no, tenhle taky tady. Budem na tom pracovat. A Ivanka taky, malinko má jako horší výraz než normálně, ale... Tady padá pravej koutek, no snad to neuvidí, no. Vypadá, že je po mrtvici tady takhle, ale... No čertové, mohla kejvá ještě, no. Hele, už ho zastavte toho vola, to není možné. Se možná ještě v rychlosti podíváme do pana Krause, ne? Podíváme se do pana Krause, jestli je tam všechno v pořádku. Půjdeme takhle do krevního řečiště. Jakože jdeme dovnitř, no, jo. Akorát to máte nějaký modrý. Máte nějakou modrou krev. Tohle je řečiště? Jako no, krev? To je ve vás tohle. No modrá, tohle klasika. Podívám, no. Ano. No. Červený krvinky v modrý krvi. A ty studenti to tady vlastně vidí na vlastní oči, že jo, v té třídě tam už bylo jakoby stokrát, že jo, doslova, a teď tady mají nový prostředí, kde si můžou prohlídnout, jak to fakt vypadá. Jo, no dobře, ale my si třeba můžeme takhle ukázat hotel, do kterého se máme ubytovat. No určitě. Tak si tohle vezmu a můžu se procházet jako tím hotelem. No. No jo, takhle, a co když jako bych chytit? Tam chtěl jít tam? Jo, tak to máte vypnutý, abys tam neutek. Ale mohl bych, jako, kdybych byl zapnutý. To byste mohl. A jako, že bych ale jenom to dělal tím letím, ne? Buď tam dojít, anebo se tam teleportovat. Ale teďka to je vypnutý, abyste se nám nestratil. Kdybyste tam odešel, že jo, nikam? Jo. Tak, a tady jsme si rozebrali tu buňku, že jo, nějakou tohle. Vaší. Jsme z ní udělali kmenovou. Tohle kmenová moje, jako. No, to je ten obal, že jo, to. Máte čepku. A teďko, já jsem vidět, já. Jo, já vás vidím. Máme vidět ty brýle zelený. No. Ale tak tohle je moje kmenová buňka, jo? To je kmenová buňka. Tady je Wi-Fi, říkají studenti vždycky. Golčeho aparát. Co to je? To je Wi-Fi, aby komunikovali ty buňky mezi tohle sebou. Tohle je Wi-Fi? No, to mají. Jo, to jí dáme, tadyhle. Šedý kmenová Wi-Fi. To je nějaký tohle, jádro. Co je to? No, já myslím, že tím se ta buňka jako dělí. Ale tohle nevím, vypadá divně. No, to je jádro, to není důležitý. Tam je DNA.
No, no, já si to dám radši stranou. To je jako moje DNA, jo? To je vaše, no. Jo, pojď tady broučku. Tak.